vítám v pořadu Móda bez mola. A dneska tady mám dobrou kamarádku a modelku příležitostnou na našich modních přehlídkách, Renatku. A proč? To se hned dozvíte. Renatko, odkud jsi k nám přijela a jak ses o nás dozvěděla a vůbec co my a ty dohromady? Přijela jsem k vám z Brna. Dobrý den tedy. Přijela jsem k vám z Brna. Dozvěděla jsem se o vás úplnou náhodou. Jednou jsme takhle šli, začalo pršet, vešli jsme do obchodu a vylezli jsme z něho za 2,5 hodiny. Okouzlení, šťastný. A od té doby se k vám velmi rádi vracíme. To nás moc těší. A dnes si ukážeme právě Renatku v různých stylizacích. Já mám takovou informaci a novinku, že se chystá svatba. Ano. Takže to řeší spousta žen tam na druhé straně a já musím říct, že to bývá někdy palčivý problém. A Renatka je nádherná žena a ukáže různé šaty v různých podobách právě na svatby. Je to tak? No. Jaká preference barevná nebo jaké podmínky jsme dostali k té svatbě? Často dostáváme, já nevím, barvy, střihy, co ano, co ne, požadavky. Jediná preference byla hlavně ne zelená, tu nemá ráda nevěsta. Takže dneska uvidíte i zelené šaty, které mimochodem Renatce moc sluší, ale samozřejmě vždy tam najdeme nějakou variantu a my jsme našli a na to se podíváme právě teď. Takže začneme svatbama a začneme právě různýma kombinacema, jak na to, pro typ, který je jaký. Barevnostní, studený nebo teplý? Teplý. Výborně, takže teplý typ svatby a vůbec jak oblékat teplý typ do těch teplých teplot, takže do léta. Jaký k ní máš vztah, nebo jestli jakoby od malička, jestli jsi ji milovala, nebo ti to spíš bylo jedno, jako jak ty vnímáš módu jako takovou? S módou. Tak mně se zaručeně vždy líbí to nejdražší v celém obchodě. Vždy. Aha. A to neznám cenovky, ale jdu úplně přímo. Ano.
miluju krásné věci a s modou to mám spíš pocitově. Já jako úplně nevím, jak, neumím poradit druhým, ale spíš tak jako přijdu, cítím se v tom, necítím se v tom, daru na daru. Takže když to oblékneš, třeba například šaty, tak jakoby cítíš nějakou energii nebo cítíš něco, co se změní v tom? Jo, jo. Aha, máš to tak jakoby... Úplně, ano, ano, cítím, jestli jsem v nich jako ve své kůži, a nebo jestli to fakt není ono a to tak teda ne. A může mě každý přemlouvat, jak chce. Jasně, rozumím. A nedám to. A obzvlášť cítím ty materiály. Ty u mě hrají velkou roli. Takže potrpíš si na kvalitní materiál. A můžu se tě zeptat, stalo se ti někdy, že se ti na ramínku líbily úplně neuvěřitelně šaty? Prostě to byly tvoje životní šaty, oblékla jsi si a nebylo to ono? Nestalo se to? Moc krát se mi to stalo. Jo. A to je důvod, prostě neobjednávám přes internet, protože já to prostě neumím a málo kdy se mi podaří to odhadnout z toho obrázku, takže proto já preferuji to, že můžu přijít, omakat, vyzkoušet a odejít šťastný. Rozumím, protože tam je velmi důležitý ten pocit, ta interakce. Každý z nás to má jinak, prosím vás, ale obecně. Prozraď nám, Renatko, tvoji reakci dneska, když jsme připravovali tuhle plejádu šatů, jak jsi reagovala na tento odstín? Byla jsem totálně překvapená, říkala jsem, tohle je pro mě. Gabinka říká, ano, to je pro tebe. Říkám, uvidíme, ale pak co jsem si oblíkla, v tom jsem se cítila skvěle. A to jsme vám toho ještě spoustu neukázali. Ano, a ten zbytek najdete právě aktuálně na www.legabriela.cz. Renatko, prozradíš ženám, jakou velikost obvykle nosíš, protože často se mi stává, že v těch našich pořadech, víte, já to mám od malička, že je mi vytýkáno, že jsem 34, 36 a sluší mi všechno. Není to úplně tak. Prozraď nám, jakou velikost, pokud to není teda tajné, nosíš. Já teda nevím, ono to záleží na tom, která je to zrovna firma, ale některé 40 a některé až 44. Výborně, takže oscilace mezi 40 a 44 a umíme oblékat ženy, které mají tvary, jak jde vidět. Že když vidíte nás dvě, tak je úplně jasné, že jsme trošku odlišné. A v tom to všechno je, že je tolik na světě prostě krásných žen, plnějších tvarů, hubenějších, vysokých, malých a my si to postupně teďka v těch pořadech jednotlivých budeme ukazovat. A prostě ano, Renatka má nádhernou ženskou postavu a i tu umíme u nás La Gabriela obléknout a můžeme si rovnou říct, s čím jsme dneska pracovali, jakoby s kterým střihem nejčastěji. Já si myslím, že Renatka si toho všimla, že jsme používali trik zvaný empírový střih, ano. To znamená zvednutý pás, mám ho na sobě teď taky v tuto chvíli a ten nám dělá delší nohy, prodlužuje postavu do výšky a krásně nám zakryje oblast bříška. Takového toho spodního bříška, takže žena se potom cítí komfortně, řeknu to tak, i když se nají, dá si vydatný oběd, tak nemusí zatahovat bříško a cítí se fajn. Jsou to velmi pohodlné střihy.
střihy jsou výborné. Vždycky dbejte u šatu, aby vám seděla ramena. Tady vlastně v tomto střihu, který mimochodem vychází z takového safari looku, možná vám napovídá něco Yves Saint Laurent, teďka aktuální Max Mara, všechno tohle se zrcadlí v těchto šatech košilových. Jsou ve dvou barvičkách, béžová a tahle ta nádherná teplá růžová. A vy si na tom webu opravdu můžete vybrat jakoukoliv variaci, krátké, dlouhé, různobarevné. A co je na nich to top, tak vždycky používejte to, že ramena musí sedět, vrchní díl musí sedět a pak už je to jedno, protože je to vlastně volnější. Renatko, prozradíš nám, v kterých ty se cítila lépe, jestli kratší nebo delší a proč? No, já jsem se určitě cítila lépe v těch delších. Mm-hmm. Jednak mají límeček, který já úplně miluji. A druhá, mám pocit, že zakryjí to, co úplně nepotřebují ukazovat. A to jsou? Kolena. Kolena. Zase opět, není vás málo žen, které chcete schovávat kolena a všimněte si, že spousta našich střihů má právě tu prodlouženou délku a končí tak, aby vám vlastně byla vidět ta nejužší část nohy a to je vlastně chodník. Takže perfektní střih, nádherně vytvarované. A kdybyste chtěli ještě změnit charakter těch šatů, dá se vyměnit opasek a já si myslím, že prostě pracujeme s tou postavou bezvadně. Já děkuju Renatce za to, že tady s námi byla. Bylo to moc příjemné takhle sdílet ty energie a vůbec ten zápal pro tu módu. A budu se s vámi opět těšit příští čtvrtek zase v pořadu Móda bez mola tady na YouTube v 18 hodin. Thank you.